květnu roku 2023 publikovali Guy Gutierrez, Shai Gardner a jejich kolegové, tým počítačových vědců a asyriologů z Tel Avivské univerzity a Arielské univerzity v Izraeli, článek, který na první pohled vypadal jako rutinní výsledek strojového učení. Článek popisoval neuronovou síť, kterou vytvořili pro překlad akadštiny do moderní angličtiny. Akadština je jazyk starověkého Babylonu a Asýrie. Byla psána klínovým písmem na hliněných tabulkách zhruba mezi lety 2500 pře. N. L. a Stone. L. Model fungoval. V metrice standardního strojového překladu dosáhl skóre srovnatelné s komerčními překladači vytvořenými pro moderní jazyky s miliony rodilých mluvčích. Dokázal číst klínové písmo přímo z jeho digitální reprezentace. Dokázal zpracovávat administrativní záznamy, královské nápisy a právní dokumenty. Tento dokument byl okamžikem, kdy se poprvé začal projevovat problém, který omezoval studium mezopotámské civilizace po více než 150 let. Problémem je rozsah. V muzeích a univerzitních sbírkách po celém světě se nachází přibližně 500 až 600 klínopisných tabulek a fragmentů. Většina z nich byla vykopána během velkých archeologických expedic 19. a počátku 20. století. Layardova práce v Ninive, Loftus a Woolley vs. Uru, německé expedice v Uruku, italské tažení v Eble, byly zabaleny do krabic, katalogizovány, odeslány do Londýna, Paříže, Berlína, Filadelfie a Chicaga a uskladněny. A pak tam ležely. Přibližně 90% z nich, tedy mezi 450 a 540 jednotlivých tabulek, nebylo nikdy plně publikováno ani přeloženo. Nejsou ztraceny, nejsou schované. Leží v zásuvkách muzeí, v archivech, ve sbírkách výzkumných materiálů a čekají, až si je někdo přečte. Důvod, proč to nikdo neřekl, je ten, že v daném okamžiku na světě pracuje méně než 500 asyriologů. Klínové písmo je těžké. Jazyky, které zaznamenává, jsou mrtvé. Písmo kóduje stovky znaků z několika výklady pro každý znak v dialektech, které se v průběhu 300 let nepřetržitého používání vyvíjejí. Zkušený asyriolog by mohl během své produktivní kariéry publikovat i několik desítek tabulek. Matematika nefunguje. Tablety se hromadí rychleji, než je terén dokáže přečíst. Toto je úzké hrdlo, které má článek z roku 2023 řešit. Ne aby nahradil lidské překladatele, ale aby jim pomohl. Vzít rutinní práci, administrativní texty, potvrzení, právní záznamy, které tvoří většinu dochovaného korpusu, a zpracovat je rychlostí stroje, aby se lidští specialisté mohli soustředit na složitější materiál. Literární eposy, kněžské dopisy, náboženské texty, v nichž kulturní obsah skutečně žije. O 2 roky později se projekt rozšířil. Otevřený, bohatě anotovaný korpus klínového písma. Initiativa Cuneiform Digital Library, a Project Digital Hammurabi v Univerzitě Johns Hopkinse. Všechny tyto nástroje pracují s neuronovými překlady postavenými na základech, které položil článek z roku 2023. Desítky tisíc dříve nepřeložených tabulek se nyní poprvé zpracovávají. Nové texty se online objevují každý měsíc. Katalog toho, co si můžeme přečíst. Po 150 letech čekání konečně roste zhruba stejnou rychlostí, jakou byly tabule původně vykopány. Co texty odhalují, je podstatnější, než většina populárních publikací naznačovala. Ne v nějaké skryté formě, ne v nějaké dlouho potlačované alternativní tradici, ale v samotném mainstreamovém obsahu skutečného klínopisného korpusu. Mezopotámci, více než 1000 let předtím, než se kterýkoliv z těchto příběhů dostal do hebrejské Bible, již psali o tom, jak bylo lidstvo stvořeno, jak téměř zemřelo při velké potopě, jak jeden muž a jeho rodina přežili v lodi, jak bohové debatovali o tom, zda dát nebo odepřít věčný život, jak byla hranice mezi božskou a lidskou mocí vyjednávána, překračována a nakonec vynucována. To nejsou teorie, jsou to texty. Jsou uloženy v Britském muzeu, Louvru, Penn Museum a Orientálním institutu v Chicagu. Jsou tam už 150 let. Systémy pro překlad s umělou inteligencí nyní zpřístupňují podpůrný korpus, tedy tisíce tabulek, které obklopují slavné literární texty a poskytují kontext, ve kterém byly napsány, poprvé v historii čitelnost ve velkém měřítku. Co samotné tabulky s klínovým písmem skutečně říkají? Nástroje umělé inteligence, které je konečně činí rychlostí, kterou vyžaduje objem materiálu. Proč se mezopotámské zdrojové vrstvě základních příběhů západního náboženství v roce 2026
konečně dostává pozornosti, kterou si zaslouží od chvíle, kdy George Smith v listopadu 1872 v Britském muzeu identifikoval babylonský příběh o potopě. První města v historii lidstva jsou místem, kde začít. Eridu bylo v sumerské tradici prvním městem. Tablety ho popisují jako místo, kde královská moc poprvé sestoupila z nebes, kde bůh Enki, Ea v pozdější akadské podobě, založil svůj chrám a kde začala dlouhá tradice organizované městské civilizace v jižní Mezopotámii. Toto místo je skutečné. Nyní se jmenuje Tel Abu Šahrain v jižním Iráku. Vykopávky tam dokumentují nepřetržitou okupaci od konce 6 tisíciletí před N.L. Dále Nippur, dále na sever, byl náboženským centrem Sumeru. Bylo posvátné pro Enlila, hlavního boha sumerského panteonu, boha vzduchu, bouře a autority. Naleziště, dnešní Nufar, přineslo přibližně 50 0 nalezených tabulek, což je jedna z největších archeologických sbírek tabulek na světě. Sumerský literární korpus je z velké části nippurským korpusem. Sumerské vyprávění o potopě, sumerské tradice stvoření, rané seznamy králů, chrámové hymny. Většina toho, co víme o tom, jak se Sumerové popisovali, pochází z tabulek, které vylezly ze země v Nippuru. V roce 1974 začala italská expedice pod vedením Paola Mattiého z Římské univerzity La Sapienza na místě zvaném Tel Mardik v moderní Sýrii vykopávat archiv ze spálených pozůstatků královského paláce. Palác patřil městu zvanému Ebla. Archiv obsahoval přibližně 17 0 klínopisných tabulek datovaných do poloviny 3 tisíciletí před N.L. Archiv z Ebly je jedním z největších nálezů jednotlivých tabulek v historii oboru. Jeho překlad byl dílem 2 generací italských asyriologů. Stále probíhá. Nástroje umělé inteligence, pro které článek z roku 2023 položil základy, se nyní aplikují na nepublikovaný materiál z Ebly. Výsledky, a to i v této rané fázi, mění obraz severní Sýrie v polovině 3. tisíciletí. Toto je rozsah materiálu, který umělá inteligence odemyká. Stovky tisíc tabulek psaných ve 2 příbuzných, ale odlišných jazycích, které byly nalezeny na desítkách nalezišť v Iráku, Sýrii, Iránu a jižním Turecku a pokrývají více než 3 let nepřetržité dokumentární tradice. Modely neuronového překladu nejsou magické. Jsou to nástroje, které berou administrativní texty, které by lidský asyriolog dokázal přečíst za 20 minut a zpracovávají je během několika sekund. Slučovací efekt napříč nepřečtenými 90% korpusu je to, co způsobuje, že se další desetiletí mezopotámských studií bude lišit od předchozích 15. Nejvýznamnějším literárním textem v dochovaném akadském korpusu pro pochopení toho, co Mezopotámci věřili o stvoření lidstva, je Epos Atrahasis. Název znamená něco jako mimořádně moudrý. Báseň se dochovala nejúplněji v opisu datovaném přibližně do roku 1700 před N.L. Na 3 dlouhých tabulkách vypráví příběh o tom, jak lidské bytosti existují a co se s nimi stalo, když bohové litovali jejich stvoření. Vyprávění začíná před lidstvem. V kosmologii Atrahasis je svět řízen bohy. Samotní bohové jsou rozděleni do 2 tříd. Starší bohové zasedají v radě a rozhodují o osudu kosmu.
Mladší bohové, v textu nazývaní Igigi, vykonávají skutečnou fyzickou práci světa. Kopou řeky, udržují kanály, obdělávají pole. Jinými slovy, vykonávají zemědělské a infrastrukturní práce, bez kterých by mezopotámská civilizace nemohla fungovat. Igigští rebelové pracují už příliš dlouho. Práce je příliš těžká. Odkládají své nástroje, pálí své koše, pochodují k domu Enlila, nejvyššího boha, a požadují pomoc. Starší bohové se v radě dohadují, co dělat. Vítězný návrh, který předložil Enki, moudrý bůh, bůh sladké vody a řemesel, spočívá v vytvoření nové třídy bytostí, které by převzaly práci. Lidé. Text popisuje stvoření technickými, rituálními termíny. Bohyně matka ve spolupráci s Enkim míchá hlínu z krví zabitého boha a slinami božské rady. Směs se tvaruje. Vytvarované postavy se aktivují. Výsledkem je lidstvo. Bytosti z hlíny a božské substance, stvořené speciálně k vykonávání zemědělské a infrastrukturní práce, kterou nižší bohové již odmítali vykonávat. Toto je skutečný obsah textu Atrahasis. Lidé byli stvořeni k práci. To je základní tvrzení. Není to skryté učení. Je přímo v dochovaných tabulkách. Bylo překládáno, znovu překládáno a analyzováno generacemi asyriologů od doby, kdy byly na konci 19. století identifikovány první fragmenty Atrahasis. 2. Co se stane potom, je ta část příběhu, která dává textu biblickou rezonanci. Lidé, jakmile jsou stvořeni, se osvědčí, převezmou práci, množí se a množí se rychle. Během několika generací se lidská populace rozrostla natolik, že, řečeno jazykem textu, hluk lidstva ruší zbytek bohů. Enlil nemůže spát. Svět je příliš hlučný. Hlavní bůh mezopotámského panteonu se rozhodne, že lidstvo se stalo problémem. Začne jednat. Text z Atrahasis popisuje sled snižování populace. Nejprve mor, poté suko, a když se lidská populace ukáže jako odolná, velká potopa. Vyprávění o potopě v Atrahasis je původním mezopotámským příběhem o potopě. Přežívá i ve starších sumerských verších. Eridu Genesis, kde je přeživší po potopě pojmenován Ziusudra, je nejstarší. V době, kdy je příběh začleněn do standardního babylonského eposu o Gilgamešovi Tablet 11, získaného z knihovny Ashurbanipala v Ninive, se jméno přeživšího změnilo na Utnapištim. Obě jména se objevují v různých vrstvách dochované tradice. Jsou to stejné postavy ve dvou různých mezopotámských jazycích. Vyprávění o potopě ve všech svých dochovaných verzích říká, že se hlavní bůh rozhodne zničit lidstvo. Moudrý bůh Enki v Sumeru, Ea v Akkádštině, tajně varuje jednoho spravedlivého muže. Muži je řečeno, aby postavil velkou loď a vzal do ní svou rodinu, zvířata a semeno všeho druhu. Přichází potopa. Prší 7 dní a 7 nocí. Voda stoupá. Svět je zničen. Loď přistává. Když voda opadá, nahoře. Přeživší vysílá ptáky, aby vyzkoušeli, zda se vynořila pevnina. Vynoří se. Obětuje. Bohové, ucítíc kouř z oběti, se kolem ní shromažďují. Nakonec se rozhodnou, že lidstvo znovu nezničí. Toto je mezopotámský příběh o potopě. Je to zdrojová vrstva pro příběh o potopě z knihy Genesis. Chronologie není pochybná. Básen Atrahasis, sumerské vyprávění o potopě v Genesis z Eridu a tabulka s potopou Gilgaméše pocházejí z doby před staletími, v některých případech i více než tisíciletím, před vznikem vyprávění o potopě v Genesis. George Smith, asyriolog z Britského muzea, identifikoval tabulku s popisem Gilgamešovy potopy v listopadu 1872. Podle tehdejších kolegů byl objevem tak nadšený, že se údajně začal svlékat v čítárně muzea. Tou chvílí se západní akademický svět musel smířit s faktem, že nejslavnější biblický příběh měl zdokumentovaného mezopotámského předchůdce. Co nyní k tomuto obrazu přidávají nástroje pro překlad s umělou inteligencí, není samotný příběh o potopě. Legenda o potopě je známá a studovaná již více než 150 let. Nástroje přidávají kontext, administrativní záznamy měst, která vytvořila příběh o potopě, královské dopisy králů, kteří si jeho uchování objednali, chrámové inventáře, které ukazují, jak náboženství, do kterého byl příběh o potopě zakotven, ve skutečnosti fungovalo v každodenním životě ve městech jižního Iráku před 3000 lety. Dříve nepřečtených 90% korpusu je ta část, kterou umělá inteligence otevírá. Slávné literární texty, které jsou jeho středem, se četly po generace. Mýtus o Adapovi se dostává menší pozornosti veřejnosti a větší pozornosti akademiků. Tento příběh je jedním z nejpozoruhodnějších jednotlivých vyprávění v dochovaném akadském korpusu. Je zachován na tabulkách Stel el Amarny v Egyptě.
které se nacházejí v diplomatickém archivu egyptského faraona, což naznačuje, že se příběh hojně šířil po širším starověkém Blízkém východě. Další tabulky byly nalezeny v Ninive a dalších mezopotámských nalezištích. Vyprávění je krátké, velmi zvláštní a nadále patří k nejdiskutovanějším textům v literárním korpusu. Adapa je muž. Je popisován jako mudrc, kněz Enkiho v Eridu, v některých tradicích syn Enkiho. Je mimořádně moudrý. Jeho božský otec mu dal porozumění, ale nesmrtelnost mu nebyla dána. Příběh se točí kolem jediné události. Adapa rybaří na moři, když jižní vítr převrátí jeho loď. Adapa v reakci na to jižní vítr prokleje. Vítr je na 7 dní přerušen. Přerušení větru narušuje řád vesmíru. Nejvyšší bůh Anu, Pan nebes, si Adapu předvolá k sobě, aby se zodpovídal za to, co udělal. Než Adapa odejde, dá mu jeho otec Enki instrukce. Anu ti nabídne jídlo a vodu, říká Enki. Nejez to jídlo, nepij vodu, je to jídlo smrti. Pokud je sníš, zemřeš. Adapa jde do nebe, je přijat Anuem, zodpovídá za zlomený vítr. A pak, v okamžiku, který čtenáře mátl a fascinoval od prvního překladu destičky, mu Anu nabízí potravu a vodu života. Nis smrt, život, věčný život, šanci nabízenou jedinému smrtelníkovi překročit hranici, která odděluje lidi od bohu. Adapa, následujíc pokyny svého otce, odmítá. Okamžik ubíhá. Anu, překvapený, posílá Adapu zpět na zemi. Smrtelník. Šance byla odmítnuta. Lidstvo, pro které Adapa jako první mudrc představuje jakéhosi zástupce, ztratilo kvůli Enkiho podivné radě možnost nesmrtelnosti. Text nevysvětluje, proč Enki dal takové pokyny. O motivaci asyriologové diskutují již více než století. Někteří učenci tvrdí, že Enki chránil Adapu před podvodem, že Anuova nabídka byla podvod a jídlo bylo skutečně jídlem smrti. Jiní tvrdí, že Enki ve skutečnosti na Anua žárlil a obával se, že nesmrtelný člověk by narušil kosmickou rovnováhu. Třetí čtení bere celý příběh jako mezopotámskou teodiceu v narrativní formě, vysvětlení, proč lidé umírají, zatímco bohové ne. Tento příběh je jednoznačně přežívajícím textovým předchůdcem každého vyprávění v západní tradici, kde je lidem odepřena nesmrtelnost skrze podvod nebo odmítnutí. Plody zahrady v knize Genesis, vody života v nesčetných pozdějších mytologiích, hranice mezi božskou a lidskou existencí vyznačená jediným zakázaným činem s následkem smrtelnosti. Adapa, originál, odmítnutí potravy života na radu Boha, který ho stvořil. Návrat domů, smrtelník, 7 mudrců mezopotámské tradice. Apkallu v ákačtině je součástí stejného konceptuálního světa. Tradis praví, že před potopou přineslo lidstvu civilizaci 7 moudrých bytostí. Učili umění, zakládali města a organizovali rituály. Adapa je někdy počítán jako první z nich. Apkalluové se objevují v novoasyrských palácových reliéfech, v seznamech bohů a v ochranných rituálech, které obklopovaly mezopotámskou královskou architekturu. Jsou to základní mudrci dochovaných klínopisných tradic, které vyprávějí o vzniku samotné civilizace. Tu vše, včetně Atrahasis, Potopy, Adapi a Apkallu, je v tabulkách. Je to v tabulkách tak dlouho, jak se čte klínové písmo. Nástroje umělé inteligence, které tým Telavivské letecké univerzity v roce 2023 vytvořil a které následné projekty rozšířily, neodhalují tento materiál poprvé. V některých ohledech dělají něco užitečnějšího. Odhalují okolní kontext, podpůrnou dokumentaci, administrativní záznamy, královskou korespondenci, právní texty a chrámové inventáře. Tyto dokumenty zasazují literární příběhy do skutečně fungující civilizace, která je vytvořila. Stojí za to být přesný v tom, co umělá inteligence dělá a co ne. Umělá inteligence odvádí skutečnou práci. Článek z roku 2023 je skutečným článkem. Nástroje pro neuronový překlad dosahují ve standardních metrikách strojového překladu srovnatelných výsledků s komerčními překladači pro moderní jazyky. Dokážou zpracovávat administrativní tabulky rychlostí, které se žádný lidský tým nedokáže vyrovnat. Urychlují publikování dříve nečteného materiálu způsoby, které v příštím desetiletí změní mezopotámské studie. Umělá inteligence má také svá omezení. Tým, který ji vytvořil, o nich otevřeně hovořil. Studie z roku 2023 uvádí, že přesnost překladu se výrazně snižuje u vět delších než přibližně 118 znaků. Modely halucinují více u literárních a poetických textů, jako jsou kněžské dopisy, smlouvy a hymny, než u administrativních záznamů. Současná generace nástrojů funguje nejlépe jako asistent lidských asyriologů, nikoli jako jejich náhrada.
Co umělá inteligence neodhalila a co nemůže odhalit. Protože to podkladové texty neříkají, je rámec, který některé populární zprávy vrstvily přes dochovaný korpus klínového písma. Neexistuje žádný mezopotámský výraz, který by se překládal jako funkční život. Hlína, nižší záře nebo ti, kteří se nemnoží. Tyto fráze pocházejí z díla zesnulého spisovatele Zecharii Sitchina. Jeho kniha z roku 1976 s názvem 12. planeta a následná série kroniky Země navrhly interpretaci sumerského a akadského materiálu, kterou asyriologové již více než 40 let komplexně odmítají. Toto odmítnutí nebylo vyvráceno, prostě nebylo přijato populární diskusí. Sitchinovy překlady klíčových pojmů, Nibiru, Anunnaki a různých technických slovníků, které údajně v textech našel, neodpovídají tomu, jak jsou tato slova skutečně použita v klínopisném korpusu. Nibiru je v dochované akadské astronomické literatuře nejvýznamnějším termínem ze série MUL. A PIN. MUL. APIN je základní mezopotámský astronomický kompendium datovaný přibližně do roku 1000 před NL. Termín označuje nebeskou polohu, bod křížení, který vědci nejčastěji stotožňují s planetou Jupiter nebo s pevným bodem na obloze používaným jako reference pro jiná astronomická pozorování. Není to 12. planeta na dlouhé eliptické oběžné dráze. Samotné tabulky MUL APIN jsou k dispozici. Byly několikrát přeloženy. Říkají to, co říkají jazykem, který je přesný, technický a dobře srozumitelný. Anunnakové v sumerských a akadských textech jsou třídou bohů. Termín Anuna nebo Anunnaki v sumerštině lze interpretovat jako knížecí potomci. Označuje hlavní bohy panteonu, odlišené od nižších kategorií božských bytostí. Jsou zmiňováni v celém literárním a rituálním korpusu. Jsou to božstva. V textech fungují stejně jako bohové v jakékoliv politeistické náboženské tradici. Jsou uctíváni, prosí se o ně, usmiřují se jich, jsou obáváni, občas jsou proklínáni. Nejsou to mimozemšťané. Rozdíl mezi tím, co nástroje pro překlad s umělou inteligencí skutečně odhalily, a tím, co některé populární zdroje tvrdí, že odhalili, je rozdílem mezi skutečným obsahem klínového písma a dílem jediného autora 20 století, jehož interpretace byly v oboru po celá desetiletí odmítány. Podrobná vědecká odpověď na Sitchina je k dispozici. Michael S. Heiser a Jason Colavito se o tomto tématu rozsáhle věnovali. Stejně tak zesnulý Samuel Noah Kramer. Kramer byl jedním z nejplodnějších překladatelů sumerské literatury ve 20 století. Jeho knihy Historie začíná v Sumeru a sumerská mytologie zůstávají základními díly v tomto oboru. Poctivá verze toho, co umělá inteligence zjišťuje, nepotřebuje žádnou vrstvenou reinterpretaci, aby byla pozoruhodná. Mezopotámci před více než 4,0 lety napsali narativy o zdrojové vrstvě, které západní náboženská tradice zdědí, upraví a nakonec předá miliardě lidí prostřednictvím hebrejské Bible. Psali o stvoření lidstva z hlíny. Psali o velké potopě seslané vysokým bohem, kterou přežil jeden spravedlivý muž a jeho rodina na lodi, jež přistála nahoře. Psali o mudrci, který vystoupil do nebe a byla mu nabídnuta nesmrtelnost. Ale ztratil ji. Možná kvůli nedorozumění ohledně rady jeho patrona. Psali o hranici mezi bohy a lidmi. Psali o této hranici jazykem tak pozoruhodným, že se mezopotámské vyprávění o potopě na tabuli z knihovny asyrského krále ze 7 století přibližně NL, které v listopadu 1872 identifikoval kurátor Britského muzea, stalo jedním z významných archeologických objevů 19 století. To je zdrojová vrstva, kterou umělá inteligence pomáhá učinit čitelnou ve velkém měřítku. Neodhalováním skrytého materiálu, zpracováním rozsáhlého podpůrného korpusu, který zasazuje slavné literární texty do operačního kontextu měst, která je vytvořila. Článek z roku 2023 byl začátkem. Následná práce týmu ORAC, CDLI a Digital Hammurapi z let 2024 a 2025 je pokračováním. Dříve nepřeložených 90% klínopisného korpusu se konečně začíná číst. Co texty odhalují o lidstvu. Neodpovídá tomu, co tvrdí některé populární verze. Je to něco zajímavějšího. Základní narativy západního náboženství, stvoření, potopy, ztracené nesmrtelnosti, božského uspořádání lidského života byly již v plně rozvinuté podobě. Kulturním majetkem Sumerů a Babylonianů 1000 let předtím, než se dostali do hebrejské Bible. Příběh o tom, jak se tyto narativy šířily, je jedním z velkých témat komparativních kulturních dějin.
Od chrámů v Eridu a Nippuru, přes diplomatické archivy egyptské doby bronzové v Tel El Amarně, přes královskou knihovnu Ašurbanipala v Ninive až po kánon, který formoval 3 světová náboženství. V populární náboženské výchově je většinou neviditelný. Je to na očích v klínopisných tabulkách v Britském muzeu Penn Museum a Louvru. Umělá inteligence konečně umožňuje číst zbytek archivu. Neobjevovat skryté věci, které některé populární zdroje slibovaly, že tam budou. Abychom konečně zpracovali rychlostí, kterou vyžaduje objem materiálu, nepřečtené administrativní a dokumentární tabulky, které obklopují slavné literární texty. Dát příští generaci asyriologů páku k posunu oboru vpřed tempem, kterého nebyla schopna zvládnout v žádné předchozí éře své historie. Co tato příští generace najde kromě slavných textů, které již byly přečteny, je skutečně otevřenou otázkou. Nové dopisy, nové nápisy, nové administrativní archivy, nové úhly pohledu na politické a hospodářské dějiny měst, nové důkazy o obchodních cestách, manželských svazcích, náboženských reformách, dynastických přechodech. Textura 3000 let staré civilizace, která byla doposud viditelná pouze prostřednictvím malého zlomku dochovaných dokumentů, které ličtí učenci stihli publikovat. To je to, co umělá inteligence otevírá. Neskrytá tradice, ale rozsáhlý podpůrný soubor prací, který čekal v zásuvkách muzea na někoho s vhodnými nástroji, aby si ho přečetl. Prvním městem bylo Eridu. Moudrým bohem byl Enki. Ten, kdo přežil potopu, se jmenoval Dziu Sudra, poté Utnapištim a nakonec Noe. Modersem, který odmítl potravu života, byl Adapa, první králové v sumerském seznamu králů, který je zachován na Veld Blundelově hranolu v Ašmoleanském muzeu. Jsou uvedeni jménem, městem a délkou vlády. Některé z těchto vlád jsou mytologizovány do čísel v řádu desítek tisíc let. Jiná čísla berou historici vážně jako možná skutečná. To vše je v tabulkách. Je to v tabulkách od doby, kdy byly vykopány. Umělá inteligence konečně zpřístupňuje zbytek archivu. Mezopotámská zdrojová vrstva základních příběhů západní náboženské tradice leží v muzejních sbírkách již 150 let. Většinou nepřeložená, většinou nepřečtená. V příštích 10 letech, díky práci, která začala s dokumentem z Tel Avivu a Arielu z roku 2023 a projektům, které na něj navázaly, bude většina z něj konečně přečtena. Co se dozvíme z nepřečtených 90%, skutečně zatím neznáme. Slavné literární texty nám již většinu z toho, co říkají, řekli. Nepřečtené tabulky, potvrzení, dopisy, soudní záznamy, chrámové inventáře nám prozradí věci, které se literární tradice neobtěžovala zaznamenat. Co lidé jedli, co dlužili, s kým se ženili, jak města skutečně fungovala, co kněžstvo vlastně vlastnilo, co králové skutečně nařizovali. Sumerové a Babyloniané k nám poprvé v moderním studiu své civilizace promluví na plný hlas. Nejen prostřednictvím slavných eposů, ale i prostřednictvím celé váhy jejich dokumentárních záznamů. Překlad začal. Nástroje fungují. Desky se konečně čtou. Slavné literární texty jsou to, co západní akademická obec překládá již 150 let. Nepřečtených 90% korpusu je to, co muzejní zásuvky v Londýně, Paříži, Berlíně a Filadelfii tiše uchovávají po celých 150 let. 2. Co nástroje pro překlad s umělou inteligencí právě začaly zveřejňovat, je podle všech měřítek probíhajících projektů ta část mezopotámských dokumentů, o které lidé, kteří tabulky poprvé vykopali, a generace asyriologů, které je katalogizovali, všichni očekávali, že si ji nakonec někdo bude schopen přečíst.